Ahoj, vítejte u dalšího videa, kde se společně podíváme na využití O365 Copilota v Microsoft Teams. Osobně zde vidím tu přidanou hodnotu Copilota jako skoro nejvyšší ze všech O365 produktů, neboť de facto každý officeový pracovník musí s někým komunikovat a proto právě v Teamsech, kde píšete zprávy, máte meetingy nebo sdílíte soubory, tak zde to využití Copilota může být dost cenné. A ještě, abych to nějak jako zjednodušil, tak zde Copilota si můžeme opět představit jako standardní třeba ChatGPT nebo Copilota v Edge. Jediné co, takže zde využívá ta jako dostupná data, co jsou zde v Teamsech, takže ať už to je přímo nějaký chat či třeba meeting. A tím pádem díky tomu může být pro vás fakt jako takový osobní asistent, který vám s mnohým pomůže. Pojďme se rovnou podívat na to, kde všude Copilot v Teamsech je dostupný. Když se tady otevřeme konkrétně třeba tenhle chat se mnou, tak zde jsem si poslal nějaké ASCII art obrazce a když se tady otevřu Copilota, tak můžu třeba ho požádat právě tady tím doporučením promptem o to, jaký je highlight z dnešního dne, co se událo v tom chatu. A právě zde můžete vidět, že Copilot správně určí, že jsem zde posílal ty ASCII art obrazce. Nicméně je to zaměřeno fakt jenom na ten chat, co tady je, takže když se ho třeba zeptám, jak uvařit snadnou polévku, tak mi odpoví, že to není relevantní pro tenhle chat. Takže skutečně to slouží jenom k tomu chatu. Další využití Copilotu, které považuji jako za skutečně dost mocné, tak je práce s textem. Připravil jsem se tady nějakou větu v angličtině, kterou bych si dovedl představit, že bych jako i v realitě někde napsal. A tady prostě není to dokonalé, mám tam třeba nějaké překlepy a chci to udělat profesionálnější. Tak zde si kliknu na logo Copilota a požádám ho o rewrite a přepíše to do nějaké jako srozumitelnější nebo profesionálnější podoby. Pokud se mi to nelíbí nebo chci to ještě vylepšit, tak můžu kliknout na adjust a můžu to například udělat delší. Zároveň kromě toho to můžu učinit, aby to znělo třeba profesionálně. Tak klikněme na to. A takhle se s tím můžu hrát až do té doby, než s tím budu spokojený. A v ten moment, když už jako cítím, že to je fajn, tak dám replace. Mám tady takhle připravenou zprávu. Takže v rámci toho chatu máte zde takového osobního asistenta, který vám může radit s tím, co se událo v rámci té komunikace s danou osobou, plus vám pomáhá dobře psát. Další využití Copilota v Teamsech je zde. V rámci tady chatu máte přímo možnost se otevřít Copilota a zde to je takové jako už obecnější, zaměřeno víc třeba i na soubory, se kterými pracujete, na osoby, se kterými jste v kontaktu a také na meetingy, které máte nebo jste měli. A dobrý use case je třeba, když se vrátíte po 14 dnech z dovolené, tak požádat Copilota, ať vám dá třeba nějaké summary toho, co jste prošvihli nebo na co byste se teď měli zaměřit. Abych tady něco demonstroval, tak pojďme se třeba mrknout na to, jak bych se měl připravit na nějaký meeting. Tak já dám tady nějaké jméno a zajímá mě, kdy právě budu mít meeting tedy s Pavlem a právě vypíchneme to, nebo najdeme to v kalendáři, kdy se ten meeting odehrává a jaký je jeho title. Případně bych se ho mohl i zeptat, na co bych se měl jako zaměřit v rámci toho meetingu. Teďka sám nevím, jestli to přijme češtinu, ale pojďme to zkusit.
OK, tak teďka čeština to ještě nepodporuje. Tak what should I focus on at this meeting? A zde už to opět trochu jako sofistikovaně sleduje to, co jsme řešili na posledních meetingsích, jaké soubory jsme si sharovali a uvidíme, co zde Copilot vyplivne. Tak a máme zde nějaké jako body, co jsme společně řešili, což jako tohle všechno, takhle na první pohled můžu skutečně říct, že odpovídá realitě. Takže je to fajn, že si třeba můžete osvěžit, na čem jste v poslední době pracovali. Tak, to jsme zde viděli využití, hned několik využití Copilota v Teamsech, nicméně ta největší v uvozovkách bomba přichází s meetingy, respektive s jejich přepisem a následně využitím Copilota pro nějakou analýzu dat nebo toho textu, který vyplývá z meetingu. Nicméně na to jsem připravil další takové malé video, které jsem nahrál se svým kolegou Iliou a pojďme se na něj teďka rovnou podívat. S Iliou jsme provedli testovací kolo přes Teamsy, kde jsme se bavili o umělé inteligenci. Takhle na základě toho rozhovoru jsme pak měli dobrý zdroj nebo podklad pro to, abychom nad tím mohli dělat nějaké jako testy s Copilotem. Takže první, co dali jsme zapnout nahrávání meetingu, druhé, co zkontrolovali jsme, že je zapla transkripce a že je nastavena na češtinu, aby ty podkladová data byly kvalitní. Tady pustím záznam toho meetingu, vypnul jsem zvuk, aby to nerušilo. Takže tady takhle se povídáme a ta zajímavější část přijde potom tady, kde nejprve teda ukazuju tady, jak vypadá ten transkript. Je poměrně v pořádku, jediné co, tak občas nějaké zkratky tam tomu přepisu ulítly. A následně, když potom kliknu na tady ikonku Copilota, tak tam je jako ta magie v uvozovkách a to, že můžete se dotazovat na nějaké věci vycházející z toho vašeho meetingu. Takže když jsem teďka kliknul na Copilota, tak můžete vědět, že jsem zadal vygeneruj meeting notes. A Copilot během pár vteřin vám napíše konkrétní zápisky vycházející přímo z toho rozhovoru, který jste právě měli. Za nás ta kvalita byla poměrně dost dobrá. Občas Copilotu ulítla nějaká jako faktická drobnost. Například tady nebavili jsme se o GPT-3, ale spíš, nebo výhradně teda GPT-4, případně GPT-3,5. Nicméně jako obecně ty poznámky jsou dost dobré jako koncept. A když potom někdo, kdo na tom meetingu byl, by si k tomu sednul a zkontroloval to, případně něco upravil, tak za mě jako tohle je fakt užitečný nástroj, který může ušetřit spoustu minut práce. Pak samozřejmě můžete dávat další prompty, ať už třeba zrekapituluj ten meeting, nebo jaké jsou další kroky vycházející z té diskuze. Co je důležité tady ještě zmínit, takže Copilot zde pracuje jenom čistě s tím přepisem. Takže vychází jenom z toho transkriptu. Tudíž když byste se ho zeptali třeba, jakou měl Ilja náladu a specifikovali byste vycházejí z intonace jeho hlasu, tak Copilot bude ztracený, protože vidí jenom ten přepsaný text. Tady toto je jako důležitá limitace, která tam pravděpodobně vždycky bude. Nicméně jinak v tuhle chvíli už teď to je dost dobrý pomocník, který vám může ušetřit dost času a jako nebál bych se to nazvat skutečně jako takovým osobním asistentem, který už teďka je jako nějaký minimálně středoškolák, když ne vysokoškolák.
Tak a tímto jsme se společně podívali na využití Copilotu v Microsoft Teams. Mám ještě pro vás jeden tip na závěr a to je webová stránka Copilot Lab, přímo spravovaná Microsoftem. Na této stránce, když si ji vyhledáte, tak zde můžete získat tipy na to, jak vhodně využívat Copilota v O365 aplikacích. Máte zde nějaké doporučení na prompty, respektive zde, jak je česky překladají výzvy. A tak pokud byste hledali jako vhodnou inspiraci na to, jak vhodně pracovat s Copilotem, tak toto, věřím, je dobrá stránka. A tímto už je to za mě skutečně vše. Moc vám děkuji za to, že jste tohle video dokoukali až sem do konce a pokud se vám líbilo, určitě dejte like, případně odběr. Díky moc a budu se těšit u dalšího videa.